Vybrat některý z předmětů ze sbírky skla Umělecko-průmyslového muzea v Praze není až tak jednoduché, protože to je samozřejmě jedna z největších a nejuznávanějších světových sbírek skla, to za prvé. A za druhé, to množství, které je tady, reprezentuje nejrůznější období vývoje skla, nejenom tedy českého, ale samozřejmě tedy i světového. Pokud mluvím o těch nejvýznamnějších obdobích, je to logicky tedy období barokního sklářství, období potom první poloviny 19. století a pak období před nímž vlastně stojíme, období tedy secese, přelomu 19. a 20. století, kdy česká produkce skutečně dosáhla těch nejvýznamnějších a nejvyšších vrcholů. A přičinila se o to především sklárna v Klášterském Mlýně na Šumavě. Ty předměty, které tady teď vidíme, jsou vlastně předměty, které do sbírky Umělecko-průmyslového muzea přicházely právě už začátkem století. Konkrétně tahle váza, která je vlastně takovým, můžeme říct, téměř symbolickým předmětem, reprezentujícím ty prvky secesního umění ve své dynamice, v takovém tom tedy znázornění nějakých rostlinných tedy prvků a vlastně i takového jaksi trochu tajuplného a zvláštního tedy lesku, tak tahle přišla do sbírek v roce 1904 a ukazuje vlastně ten vrchol, tedy to nejzajímavější po jaksi výtvarné, umělecko-řemeslné a vlastně tedy i řemeslné stránce. Když bychom se měli zabývat alespoň částečně historií té šumavské sklárny, tak je to vlastně jedna ze skláren, které vznikly už v tom slavném tedy období první poloviny 19. století v době, jak se krásně říká, boomu českého sklářství. Sklárna v Klášterském Mlýně byla potom zapsána na začátku 50. let pod názvem Johann Letz Witwe, Jan Letz Vdova. Což samo o sobě značí, že tedy jaksi její původní majitel Johann Letz už v té době nežil a vlastně s tou secesní produkcí už nemá nic společného. Přesto tedy pod názvem Letz je dnes právě ta secesní produkce vlastně v celém světě proslulá a považována za jeden z vrcholů secesního sklářství světového vůbec. Co je pak zajímavé na vývoji té sklárny je to, že na konci 70. let ji převzal a ke slávě tedy dovedl nejdříve rytíř, posléze tedy dokonce baron a svobodný pán Maximilian Spaun, který za pomoci svého kolegy, dá se říci, nebo ředitele tedy sklárny Procházky, už v průběhu 80. let 19. století dovedl tu sklárnu, nebo získal pro tu sklárnu titul dvorního dodavatele a začal se účastnit těch světových přehlídek, které v té době vlastně byly tím nejjednodušším způsobem, jak dosít si světové slávy. V roce 1889 se mu to povedlo poprvé a v Paříži a podruhé v roce 1900 na té přelomové, často jaksi epochální nazývané výstavě v Paříži. Na níž za své předměty, které byly připraveny, vlastně navrženy tedy mnichovským malířem Francem Hochstetterem, získal Maximilian Spaun ze svojí sklárnou to nejvyšší ocenění Grand Prix. A zařadil se tak mezi skutečně světové firmy, poněvadž stejné ocenění získal Francouz Emile Gallet, což je osobnost, která ve sklářství znamená skutečně velice mnoho, stejně jako Louis Comfort Tiffany, Američan. Louis Comfort Tiffany se právě Maximilian Spaun nechal inspirovat a zaměřil se na výrobu hutně tvarovaného, jak my vlastně historici umění říkáme, hutně tvarovaného a zdobeného skla, které pak ještě doplnil technikou, která je právě příznačná pro tuto oblast sklářství, a to je tedy i rysováním. Nebudeme asi zabíhat do technických detailů, ale jde o to, že vlastně to sklo získá takový zvláštní charakter, který mimo jiné už ve své době byl kritizován, protože to sklo v podstatě charakter skla ztrácí.
ale právě tím tvarováním, tím promačkáváním, takovým tím dynamickým tedy tvarováním a jakousi stylizací přírodních prvků, které, jak vidíme tady na těch takzvaně intarzovaných tedy listech, se jaksi plně přizpůsobilo nebo plně vyšlo vstříc tomu secesnímu názoru na roli uměleckého řemesla nebo vůbec tedy na stylové zaměření doby secese. Ta secesní produkce tohoto typu, tahle váza je datována přibližně tedy do toho roku 1903-1904, kdy jsem přišla tedy do sbírek. Ta secesní produkce z klášterského mlýna je dnes velice podrobně tedy zpracována, protože máme doložené tedy archivní materiály, velice podrobné právě z toho nejslavnějšího období. A co je rovněž tedy důležité, že se stala určitým vzorem nebo předlohou, která byla potom řadou dalších českých skláren napodobována, ale ne samozřejmě s tak skvělým výsledkem, jako tomu bylo v klášterském mlýně. Ta produkce z téhle šumavské sklárny je dnes opravdu velice, velice tedy ceněna už právě pro ta soudobá tedy ocenění, ale zároveň z toho řemeslného pohledu, kdy vlastně ten předmět vzniká přímo tedy u sklářské pece až tedy do své finální podoby, kdy vlastně tím opřádáním skleněnými žhavými nitěmi, vkládáním těch předem připravených tedy obrazců nebo tvarů a potom tedy tím závěrečným tvarováním té vázy, jak vidíme třeba tady u toho promačkávání toho kraje, to skutečně je tedy předmět, v němž je skryta ta jedna z těch základních vlastností skla, skutečně ten dynamismus, ten amorfní charakter skleněné hmoty. A tohle samozřejmě teda ta skládna dovedla velice tedy vystihnout a připravila tak českému sklářství další tedy ze slavných epoch. Uvidíme u některých dalších předmětů, jak se ta slavná období českého sklářství vlastně vyvíjela a jakým směrem. Tohle je skutečně jedna tedy z nejzajímavějších ukázek z té doby kolem roku 1900.